Představte si, že sedíte jako pasažér v soukromém tryskáči. Možná držíte drink a díváte se z okna. Dolů na třpitící se moře pod vámi, když najednou, z ničeho nic, máte pocit, jako by obří ruka uchopila vaše letadlo, několikrát ho otočila a pak ho hodila dolů směrem k moři pod vámi. Tohle se skutečně stalo a o příčině si dnes budeme povídat. Zůstaňte s námi. Tento příběh se odehrál 7. ledna 2017. Ve skutečnosti byla zapojena 2 různá letadla, ale letadlo, na které se budeme nejvíce soustředit, je Bombardier CL-604. To je krásné, elegantní obchodní letadlo s ocasem ve tvaru T se 2 motory umístěnými vzadu. Letadlo bylo nakonfigurováno pro maximálně 10 cestujících, ale v den nehody vezlo pouze 6. Bombardier řídil 39letý kapitán s více než 5300 hodinami celkového náletu, z nichž většinu nalétal právě na tomto typu letadla. Letěl spolu se 41letým prvním důstojníkem, který měl přibližně 1500 hodin celkového náletu a asi 1000 hodin na tomto typu. Druhým zúčastněným letadlem byl rok starý Airbus A380. Kvůli povaze toho, co se má stát, toho o posádce ani počtu cestujících na palubě tohoto letadla moc nevíme, ale víme, že v době nehody toto letadlo vážilo asi 523 tun. A to se stane důležitým faktem v tom, co se má stát. Posádka Bombardieru začala svou službu v 0500 v Malé na Maledivách a měli letět směrem k Al-Batin ve Spojených arabských emirátech. Piloti zahájili předletovou přípravu tím, že si prohlédli letové plány a notami a poté se začali zabývat počasím. Zjistili, že počasí na jejich odletovém letišti je naprosto krásné a totéž platilo i pro jejich cílové letiště. Dále zkoumali meteorologické mapy své trasy, aby zjistili, zda není předpovídána turbulence za bezoblačného počasí či něco podobného. To je běžná součást předletové přípravy, protože to musíme znát a připravit se na to. Pro případ, že by se na trase vyskytovaly oblasti turbulence v čistém vzduchu, bouřky nebo něco podobného. Abychom mohli případně zvážit změnu trasy nebo letové hladiny. A také, abychom mohli informovat palubní personál, aby si mohli naplánovat palubní servis. Protože pokud je turbulence v čistém vzduchu, nechtějí být uprostřed kabiny a podávat kávu, když udeří. Turbulence v čistém vzduchu, nebo CAT, je, jak už název napovídá, turbulence, která se vyskytuje v čistém vzduchu, tedy mimo oblaka. A protože v ní není žádná vodní pára ani kapky, znamená to, že ji nemůžeme vidět na našich meteorologických radarech. Musíme se spoléhat na předpovědi, abychom věděli, kdy by mohla nastat. Obvykle je spojována s jevy, jako jsou tryskové proudy, tedy rychle se pohybující vzduch, a tam, kde se tryskové proudy třou o pomaleji se pohybující vzduch, vznikají malé víry, které vnímáme jako turbulence. Může se to stát i v hraničních vrstvách mezi vzduchovými masami nebo nad horskými pásmy. V tomto případě nebyla na trase žádná předpověď turbulence v čistém vzduchu, takže informovali člena palubního personálu a poté šli k letadlu, aby začali vítat cestující a připravili letadlo k odletu. Zatímco se toto dělo, posádka Airbusu A380 dělala téměř přesně tu samou práci ve své posádkové místnosti v Dubaji. Plánovali let mezi Dubají a Sydney a vypadalo to, že letadlo bude téměř plně obsazené, což znamenalo, že letadlo bude velmi těžké. A protože bylo letadlo tak těžké, bylo naplánováno, že budou mít mezilehlou cestovní hladinu, tedy letovou hladinu 350, což je asi 35 000 stop. Poté měli během letu směrem k Sydney spalovat palivo, což by jim umožnilo vystoupat výš. V čase 06:52, tedy 11:52 místního času, letadlo Bombardier odstartovalo z dráhy 36 v Mali a začalo stoupat směrem ke svému cíli. Kapitán byl pilotem, který let řídil, a asi minutu po startu zapnul autopilota, který zůstal zapnutý až do nehody. Asi 28 minut po startu letadlo dosáhlo cestovní výšky 34 000 stop a přibližně 9 minut poté přeletěli do oblasti řízení letového provozu Bombaj a navázali kontakt s řídícími letového provozu v Bombaji. Povolili jim pokračovat po letecké trase Lima 984 až k Ernaf bodu, zvanému Kital podle jejich letového plánu. Téměř ve stejnou dobu, jen 2 minuty od sebe, vzlétl z Dubaje Airbus A380 a začal stoupat do své cestovní výšky letové hladiny 350 v opačném směru. Letadlům jsou obecně přidělovány jejich cestovní hladiny na základě tzv. Pravidla půlkruhu.
Pravidlo stanoví, že letadla letící převážně na západ mají sudé letové hladiny, jako 320, 340, 360 a tak dále. Letadla letící na východ dostávají liché letové hladiny, například 310, 330, 350, pokud neplatí jiná pravidla na konkrétních leteckých cestách. Další důležité pravidlo zde je zmenšené minimum vertikálního rozstupu, zvaný také RVSM. Ve vzdušném prostoru RVSM je letadlům dovoleno přiblížit se k sobě vertikálně až na vzdálenost 1000 stop, když se míjejí. Vzdušný prostor RVSM obecně začíná na letové hladině 280 a výše a aby letadlo mohlo v tomto typu vzdušného prostoru létat, musí mít nainstalovány určité systémy. Například musí mít autopilota, který dokáže udržovat výšku, a také určité systémy pro upozornění a indikaci výškoměru a další technické systémy. Většina moderních dopravních letadel létá v prostoru RVSM, proto je pro piloty běžné vidět ostatní letadla tak blízko. Takže 1000 stop je asi 300 metrů. A protože naše navigační zařízení jsou dnes obecně velmi přesná, je také velmi běžné, že přelétáme stejný AirNav bod s rozdílem pouze 1000 stop vertikálně a téměř přesně na stejném místě horizontálně. A to také ovlivní to, co se stane dál. Poslední věc, kterou musím vysvětlit, aby tento příběh dával smysl, je něco, čemu se říká turbulence v úplavu. Křídlo letadla vytváří vztlak na základě dvou různých principů. Prvním je 3. Newtonův zákon fyziky, který v podstatě říká, že každá akce má stejnou a opačnou reakci, a druhým principem je něco, čemu se říká Bernoulliho věta. Bernoulliho věta se zabývá dynamikou tekutin a souvisí s tvarem křídla. Protože horní část křídla je mírně zakřivená tímto způsobem, znamená to, že vzduch, který proudí kolem křídla, musí zrychlit přes horní část křídla a ve skutečnosti se na spodní straně křídla trochu zpomalí. Bernoulliho věta říká, že když k tomu dojde, vznikají rozdíly v tlaku. Takže pod křídlem vznikne mírně vyšší tlak, tedy vysoký tlak. A na horní straně křídla, kde je vzduch urychlován, vznikne oblast nízkého tlaku. A to vytvoří jakýsi sací efekt nahoře, který také ovlivňuje vztlak, který může křídlo vytvořit. Ale samozřejmě v přírodě, kdykoliv existuje rozdíl v tlaku, příroda se snaží tento rozdíl vyrovnat, a to se děje i zde. Ale vzduch nemůže uniknout z vysokého tlaku na spodní straně nahoru přes náběžnou hranu křídla, a to kvůli tomu, jakým způsobem vzduch proudí. Takže jediný skutečný způsob, jak se vzduch může pokusit tento tlak vyrovnat, je na koncích křídel. To vytváří pohyb vzduchu podél rozpětí křídel, který se pak na koncích křídel otočí a vytváří tyto víry, které můžete skutečně vidět. Například když se díváte na letadla při přistání, někdy když je vzduch velmi vlhký, můžete tyto víry na koncích křídel skutečně spatřit. Čím je letadlo těžší, tím větší vztlak musí křídla vytvářet, a čím větší vztlak musí vytvářet, tím větší je rozdíl tlaků a tím větší jsou obecně tyto víry na koncích křídel. To znamená, že víry na koncích křídel jsou nejvýraznější při vzletu a přistání, kdy letadlo vytváří velký vztlak při nízké rychlosti. Kvůli tomu jsou letadla rozdělena do různých kategorií podle turbulence v závěsu, v závislosti na tom, jak silnou turbulence v závěsu skutečně vytvářejí. Budete buď v kategorii těžká, střední nebo lehká a obecně platí, že čím těžší letadlo je, tím silnější bude turbulence v závěsu. Tyto kategorie se pak používají k určení rozestupu mezi letadly při vzletu a také při přistání. Takže pokud vzlétne těžké letadlo, lehké letadlo, které startuje za ním, může muset čekat až 3 minuty, než bude moci vzlétnout. Protože víry s turbulencí v závěsu klesají za odlétajícím letadlem. A pak se budou posouvat do stran po větru a také se rozptýlí, stanou se méně nebezpečnými. Jak jsem řekl, tento rozestup kvůli turbulenci je pouze při vzletu a přistání, protože během letu jsou rozestupy přísnější. Proto občas na frekvenci řízení letového provozu slyšíte některé volací znaky označené jako heavy. Chtějí tím upozornit řízení letového provozu i okolní letadla, že jsou heavy a mohou způsobovat silné turbulence za sebou. Turbulence v závěsu jsou nejhorší při vzletu a přistání, ale letadla je vytvářejí i během letu. A máme některé strategie, jak tyto turbulence zmírnit.
Například pokud letíme 2000 stop pod letadlem, které je na stejné trase a letí těsně před námi. Pokud si myslíme, že hrozí riziko, že bychom mohli narazit na jejich turbulence v závěsu, můžeme použít něco, čemu se říká slop, což je strategická postranní odchylka od trasy. To je postup, kdy můžeme do našeho palubního počítače zadat, že chceme letět 1 nebo 2 námořní míle vpravo nebo vlevo od plánované trasy a tím se vyhneme jakýmkoliv turbulencím v závěsu, které by mohly padat dolů. Pilot může tento postup použít bez informování řízení letového provozu, ale jen na některých trasách. Lima 984, po které letí tato 2 letadla, mezi ně nepatří. Než začneme s dramatickým průběhem nehody v tomto videu, chci vám představit speciální nabídku od sponzora této epizody. Chcete být nejchytřejší ve třídě nebo v práci? Podívejte se na dnešního sponzora Brilliant, skvělou interaktivní platformu pro výuku STEM. Brilliant má ve své knihovně více než 60 různých kurzů, které se zaměřují na vědecké myšlení, předalgebru, logiku a informatiku. A teď budete moci vidět matematiku v úplně novém světle díky zbrusu novému kurzu Každodenní matematika, který nabízí skvělý nový pohled na základní matematické principy, jako jsou zlomky, základní geometrie a procenta. Ať už jste student, rodič jako já, nadšenec nebo třeba učitel, v Brilliant si každý z nás najde něco svého. Registrací získáte doporučení nejlepších kurzů pro vás. Tohle je důvod, proč mám rád Brilliant. Nabízí praktický a interaktivní přístup ke vzdělávání v prostředí s minimálním tlakem, kde si učení skutečně užijete. Začněte svou osobní i profesní cestu k úspěchu ještě dnes pomocí odkazu v popisu dole brilliant.org/mentorpilot. Je to úplně zdarma, abyste si to mohli prohlédnout. Ale prvních 200 z vás, kteří použijí ten odkaz, také získá úžasných 20% slevu na prémiové předplatné. Tak se podívejte na odkaz dole a mrkněte na to. Teď zpět k videu. Kolem času 8:35 se kapitán letadla Bombardier podíval dolů na svůj navigační displej a uviděl, že proti nim letí provoz 1000 stop nad nimi. Během několika minut si on i první důstojník všimli Airbusu A380, který letěl v protisměru. A je pravděpodobné, že tomu nepřikládali velkou váhu. Ve skutečnosti je více než pravděpodobné, že si mysleli, že je docela skvělé vidět toto obrovské a majestátní letadlo letět v takové relativní blízkosti. V čase 8:38:07 sekund obrovský Airbus A380 proletěl téměř přesně nad Bombardierem, jen mírně vlevo a s vertikálním rozestupem přesně 1000 stop. Nejprve vše působilo normálně, ale asi minutu po přeletu Airbusu je zasáhla brázdová turbulence. Nejprve to bylo cítit jako lehké zachvění letadla. Pak se začalo mírně naklánět doprava, než udělalo prudký výkrut doleva. A to souviselo s polohou letadla. Z 1 stupně nahoru, kdy křídla držela v rovině, přešlo na 9 stupňů nahoru a pak hned na -20 stupňů. To okamžitě odpojilo autopilota a zatížení letadla přešlo z 1G, což je to, co teď všichni cítíme, na 1,6G, když se letadlo zvedlo na 9 stupňů. To by způsobilo, že by posádka a cestující cítili, jako by byli lehce zatlačeni do svých sedadel. A když se náklon změnil z +9 na -20 stupňů v rámci přetočení, vytvořilo by to bolestivých -3,2G. To by způsobilo, že by vše, co nebylo připoutané včetně posádky a cestujících, bylo vymrštěno ke stropu letadla. Naštěstí oba piloti měli zapnuté bezpečnostní pásy, takže byli připoutaní. První důstojník měl dokonce zapnutý i ramenní pás. Několik dalších předmětů v kokpitu, včetně příručky rychlých postupů, bylo vymrštěno ke stropu a příručka se přitom rozbila, takže se její stránky s kontrolními seznamy pro nestandardní situace rozlétly po celém kokpitu. Letadlo se nyní 3krát přetočilo kolem své podélné osy a řítilo se dolů k moři pod sebou. Vzadu v kabině zavládl chaos. Palubní personál byl právě uprostřed kabiny a chystal se podávat jídlo, když se to stalo. A jak ona, tak i cestující byli vymrštěni přímo ke stropu letadla. A pak, když se letadlo začalo přetáčet, byli vrženi zpět na podlahu a do sedadel. V podstatě se zadní část kabiny proměnila v nitro obří pračky. Situace v kokpitu se zhoršila, protože rychlé přetočení způsobilo poruchu obou inerciálních referenčních systémů. Tyto systémy zobrazovaly pilotům na hlavních displejích informace o poloze letadla, takže piloti kromě záložních přístrojů a výhledu z okna neměli nic, co by ukazovalo, kde je nahoře a dole. Ale samozřejmě venku z okna bylo vidět jen modré nebe a modré moře,
a v této situaci bylo velmi těžké poznat, co je co. Kapitán se snažil využít několik málo kumulovitých oblaků, které viděl, spolu s informacemi ze svých záložních přístrojů, aby se pokusil letadlo vyrovnat. Jak se to dělo, rychlost vzrostla na 330 uzlů, což je nadmaximální rychlost, pro kterou je letadlo certifikováno, tedy 318 uzlů. Piloti teď dělali vše, co mohli, aby letadlo dostali z výkrutu a neobvyklé polohy zpět do správné letové pozice. Použili hodně opačných křidélek, trochu opačného směrového kormidla a aerodynamickou brzdu, aby toho dosáhli. Nakonec se jim podařilo letadlo vyrovnat, ale když to dokázali, ztratili 8700 stop výšky. Klesli na letovou hladinu 240, tedy 24 000 stop, a rychlost se konečně začala opět snižovat. Ale tato zkouška ještě neskončila, protože tento manévr způsobil narušení proudění vzduchu do levého motoru číslo 1. Když se kapitán nyní podíval na své přístroje motoru, viděl, že tam byl velký rozdíl. N1 se neustále snižovalo a N2 bylo o něco vyšší. Ale teplota mezi turbínami, tedy teplota uvnitř motoru, rychle stoupala, až přes 1000 stupňů a blikala červeně. Kvůli tomu se piloti rozhodli okamžitě vypnout motor číslo 1, aby se ho pokusili zachránit a ujistili se, že nedojde k jeho poškození. To udělali a teď letěli ve výšce 24 000 stop pouze s jedním motorem, ale alespoň měli letadlo pod kontrolou. Museli znovu zprovoznit inerciální referenční systémy, aby mohli navigovat a získat zpět primární letové displeje. Ale bohužel si pamatujte, že příručka rychlých postupů obsahující všechny seznamy pro nestandardní situace vyletěla až ke stropu a v podstatě zničena. Ano, to znamenalo, že kokpit byl plný seznamů pro nestandardní situace a najít ten správný pro opětovné zprovoznění inerciálních referenčních systémů bylo velmi obtížné. Piloti museli kontrolní seznam zvládnout z paměti, což se jim podařilo. Proto byste se měli učit kontrolní seznamy z příručky rychlých postupů, pokud jste piloti, protože nikdy nevíte, kdy se ocitnete v podobné situaci. Podařilo se jim obnovit nejprve jeden inerciální referenční systém a pak druhý, což jim umožnilo opět navigovat. A kontaktovat řízení letového provozu, aby jim sdělili, kde se nacházejí, co se jim stalo, a vyhlásili Mayday, tedy nouzové volání. Po dokončení zapnuli autopilota a kapitán kontaktoval palubní personál kvůli situaci vzadu v letadle. Palubní personál ho informoval, že situace nevypadá dobře, někteří cestující utrpěli vážná zranění, hodně krvácí a je nutné přistát co nejdříve. Piloti prodiskutovali informace od palubního personálu a začali plánovat další postup. Problém byl v tom, že se stále nacházeli nad mořem, míle daleko od pevniny, ale podívali se na všechny možné možnosti a rozhodli se odklonit let směrem na Maskat. Informovali naši leteckou kontrolu, že tohle chtějí. Dostali povolení ke stoupání do výšky 25 000 stop, letová hladina 250 a pak se vydali přímo na letiště v Maskatu, které bylo vzdálené asi hodinu a 25 minut. V čase 11:05 přistálo letadlo Bombardier bezpečně v Maskatu a pojíždělo na stojánku. Tam je přivítali sanitky, které 4 ze 6 cestujících odvezli přímo do nemocnice, kde se zjistilo, že několik z nich utrpělo například zlomená žebra, byli zakrvácení, měli zlomené nosy, jeden měl zlomený obratel a další drobná zranění. 2 piloti a 2 z cestujících vyvázli bez zranění a palubní personál utrpěl drobná zranění. Letadlo bylo zhodnoceno zástupci výrobce letadel, Bombardieru, a rozhodli se, že protože během této události došlo k tolika překročením konstrukčních limitů, nebude možné letadlo znovu uvést do stavu, kdyby bylo schopné letu. Letadlo bylo v podstatě odepsáno. Posádka letadla Airbus A380 o této nehodě vůbec nevěděla, takže pokračovali v letu směrem na Sydney, kde v čase 19:48 bez problémů přistáli. Vyšetřování této nehody podle mých informací stále probíhá, protože jsem musel toto video založit na předběžné zprávě, i když se to stalo už v roce 2017. Zpráva však uvádí, že už v roce 2003 byla zřízena tzv. Řídící skupina, která měla za úkol zkoumat nebezpečí turbulence v závěsu, kterou by mohl způsobit Airbus A380 a další letadla podobné velikosti. Tato řídící skupina se skládala z členů jako FAA, GAA, Airbus a také z dalších účastníků.
A přišli s několika doporučeními, která vzešla z této nehody a také z dalších incidentů. Řekli, že důrazně doporučují zvážit možnost zvýšení rozestupu mezi letadly těžké vírové kategorie a menšími letadly vždy, když hrozí riziko setkání s vírem. Piloti mohou požádat řízení letového provozu o povolení použít strategické postranní odchylky, takzvané slop procedury. Pokud vidíme, že by se mohla vyvinout podobná situace, i když trať, po které letíme, proto nemusí být výslovně schválená. Každopádně, pokud vás toto video zaujalo a chcete vidět další, podívejte se na toto video nebo na toto. Pokud chcete podpořit práci, kterou tady dělám spolu se svým skvělým týmem, zvažte, že se stanete součástí mé úžasné komunity na Patreonu, nebo si pořiďte nějaký merch. Mějte skvělý den a uvidíme se příště. Naschledanou.